Tak, dobré odpoledne. Já se jmenuji Vašek Martinovský a budu vám dneska prezentovat svůj krátký příspěvek, jestli teda půl hodiny můžu nazvat krátkým, na téma HTTPS. V prvé řadě teda bych vám chtěl poděkovat za důvěru, kterou jste svým hlasováním mi dali. Evidentně jsem vás loni neodradil svým projevem, takže mám teď druhou možnost vás zklamat, tak doufám, že už se mi to povede dneska úspěšně. Když jsem si četl takovou tu příručku, jak zaujmout posluchače v 3 krocích, tak tam bylo řečeno někde v třetím kroku, že bych měl na začátek udělat hlasování, že tím jako povzbudím ten DAF a budete se na mě pak smát celou dobu. To už se hlásíte, vy chcete mě vystřídat? Ne, tak dobře. V tom případě teda bych se zeptal, kolik z vás tady buď má na starost nějaký vlastní web, nebo se stará o nějaký cizí v pozici nějaký webmastera nebo něco takového? Dobrý. Tak jo, ti ostatní se přišli podívat na mě, tak to mi těší ještě trochu víc. Dobrá, nebudu zdržovat, čas je napjatý, dal jsem tam docela do slajdů, takže zkusím to projít tím stylem, že řeknu takový jako základ s tím, že potom pokud budete mít zájem, bude prostor pro dotazy, aspoň doufám. Kdyby mi nebylo rozumět, tak se omlouvám, já jsem si dovolil, jelikož je to na domácí půdě v Plzni, mluvit jako plzeňštinou, tak kdybyste mi nerozuměli, tak klidně mě překřičte, že jako to mám zopakovat, jo, takže nebráním se tomu vůbec. Jo, já učím občas na univerzitě, tam na mě taky občas křičí, takže už jsem zvyklý na ledacos. Dobrý, pusťme se do toho. Úplně na začátek, co je HTTPS? Je to nějakým způsobem protokol, který nám umožňuje zabezpečeně komunikovat a přenášet webové stránky, pokud to řeknu hodně lidsky. Je to, jak tady vidíte, nadstavba nad protokolem HTTP, který je v podstatě textový a není nějakým způsobem zabezpečený. HTTPS nám zajišťuje 3 základní věci. Zajišťuje nám autentizaci, zajišťuje nám důvěrnost přenášených dat a integritu. Když se na to podíváme trošku podrobně, tak ta autentizace, to, co to vlastně znamená? Ve své podstatě, pokud navštěvujete nějakou stránku, která je přístupná přes HTTPS, tak tím, že je na ní nějaký certifikát, tak vy si jako z pozice návštěvníka můžete být jistý, že koukáte na to, co koukat máte. To znamená, že ten majitel domény, na kterou koukáte, nějakým způsobem svolil k tomu, aby pro ní byl pro tenhle konkrétní server, pokud to zase řeknu hodně zjednodušeně, vystaven certifikát a že může tímhle tím způsobem servírovat ten obsah. Pokud se podíváme na tu důvěrnost přenášených dat, tak ta je hodně o tom, že po cestě, to znamená ve své podstatě, když se tady připojíte na Wi-Fi, tak tady místní správce, nevím, kdo to tady má na starosti letos, může vidět teoreticky, pokud nemáte HTTPS, co si prohlížíte, kam koukáte, co kam píšete a tak dále. Pokud se koukáte na stránku přes HTTPS, nic samozřejmě z toho nevidí. Jo? To znamená, pro vás je tenhle ten krok klíčový v tom, že vy se cítíte v bezpečí. Samozřejmě to, pro někoho to bezpečí znamená jenom to, že nekouká, že není zřetelný, kam přesně kouká, jo? Že si čte prostě nějaký hezký diskuze na MMNu nebo něco horšího třeba ještě. Pro někoho to znamená, že nevidí čísla kreditních karet, jo? Který někam zadáváte. To je samozřejmě asi ten jako nejextrémnější případ, kdy opravdu nechcete asi, aby to někdo viděl, to MMNu možná zkousnete, jakože někdo uvidí, na co si tam hledáte. Co ještě jakoby může být problém, jsou třeba cookiny. Jo? Ve chvíli, kdy vy vlastně koukáte na nějakou obyčejnou stránku, která není zabezpečená, tak vlastně se přináší při každém požadavku nějaký váš identifikátor. Pokud ten web je hloupý, ještě ke všemu nekontroluje třeba nějaký jiný parametry, někdo tím, že to odchytí, se může přihlásit na nějakou službu za vás, jo? A napáchat ještě nějaký mnohem větší škody. Samozřejmě nelze to brát dogmaticky, ale je to jenom nástřel toho, proč by vám to vlastně mohlo vadit. A ta integrita, ta je v podstatě o tom, že pokud to přenášíte bez zabezpečení, tak kdokoliv po cestě je schopen ten obsah nějakým způsobem pozměnit. Dost často to dělají nějaký takový veselý veřejný Wi-Fi sítě, hotely a takový blbosti, kde vám opravdu jako do té stránky narvou třeba nějakou vlastní reklamu. Ten někdo kejve, takže už jste to asi taky viděl. Jo, což vás samozřejmě štve, že jo, jakožto správce webu, protože někdo tam zpěže do vašeho obsahu vlastní reklamu, taky to může rozhodit celou tu vaši stránku, protože prostě to tam nacpe kdo ví jak. A z pozice návštěvníka vám jako trošku může být takový nepříjemný pocit, že hele, někdo mi prostě jako trošku změnil tu stránku, na kterou koukám, jak kdo ví, co ještě jinýho tam změnil. To, že ten proces, ten přenos je nějakým způsobem šifrovaný, tomuhle zamezí. Jo, to znamená, vy máte jistotu, že od zdroje, to znamená od toho serveru až k vám, do toho
přenosu nikdo nezasáhnul. To znamená, dostanete tu stránku přesně tak, jak byla zamýšlena. Tak, to jsou takový ty tři základní důvody, proč. Já jsem si tady dovolil doplnit ještě nějaký další, jinak to se teda omlouvám, já jsem to úplně neřekl na začátku. Jednak teda vycházím z vlastní zkušenosti z pozice webhostera, z cool hostingu, a jednak jsem vyspovídal moje super zákazníky Unstudio, který mi dali taky nějaký data, zrovna myslím, že tady to. Tak, co s tím dál, proč? Jedna z věcí jsou vyhledávače, který nějakým způsobem, ono to samozřejmě není úplně průkazný, ale tvrdí se, nebo aspoň u Google se tvrdí, že by měl preferovat, mírně preferovat, stránky, které už HTTPS-ko mají, to znamená, teoreticky byste možná mohli být vidět trošku víc v těch výsledcích, samozřejmě není to asi nic zásadního, proč byste to měli dělat, ale pokud chceme nějaký faktory proč, tak tohle je jeden z nich. Vyšší důvěryhodnost pro uživatele. Jo? Uživatel vidí, hele, má tam nějaký certifikát, asi si dal trochu práci, chce, aby jsem se tady cítil bezpečně. Je to spíš jako takový psychologický faktor. Ten poslední technologický, o tom jsem tady mluvil loni, pokud chcete mít web s podporou HTTP2, nezbyde vám nic jiného, než ten certifikát mít taky, protože jinak to prostě nefunguje. Je to technické omezení. Ostatně pokud tam chcete dělat nějaké další blbosti ve stylu zaznamenávat zvuk nebo něco takového, myslím si, že to bez toho HTTPS taky nejde. Jo? Že ty prohlížeče už mají takovéhle umělé omezení, díky kterým potom vám nějaké funkce nebudou fungovat. Jo? Ale to už je zase hodně velká specialitka. Tak. Další z motivací je prohlížeč od Google, který v posledních verzích začal dělat takovou kulišárnu. Jednak, pokud máte úplně obyčejný web, tak on v tom adresním řádku vedle adresy má takový íčko, když ho rozkliknete, tak on už vám rovnou řekne, že spojení s tímto webem není bezpečné. Jo, což samozřejmě skoro nikdo neudělá, jo, že musí už někam kliknout, takže je to takový, řekněme, první krok. Co je ale zajímavější, pokud vy na té stránce máte nějaký přihlašovací formulář. Jo, teda mimochodem velmi děsnou práci najít nějaký web, který ještě jako nemá HTTPS a má tam přihlašovací formulář. Tak jako pokud je tady někdo z turistického deníku, tak prosím vás, vyřešte si to. Jo. Tak ale všimněte si teda, že tam vedle toho íčka už je další text, jo, který teda říká, že to není bezpečný. Tak snad to zvládnete, jo, ono je to anglicky, já nemám český prohlížeč. No a každopádně ten význam je úplně stejný, jo. Akorát tady už toho uživatele přímo praští do očí, hele, tyjo, měl bych tam vlastně vůbec nějaký údaj zadávat. Jo, takže to může být motivace pro vás, pokud máte někde nějaký přihlašovací formulářík nebo nějaký cokoliv, kam prostě něco zadáváte, Google Chrome už tam prostě tohleto zobrazuje. Jo, takže myslím si, že tohle, pokud vás nepřesvědčilo nic předchozího, by mohl být takový poměrně jasný signál. Tak, jenom taková hodně ve stručnosti ukázka, jak to celý funguje. Snad je to vidět, ty čísla. Úplně první krok je, že jo, máte tam nalevo nějakého návštěvníka, napravo server. První krok, hele, servere, chtěl bych si s tebou povídat zabezpečeně, jo, to je tam číslo jedna. Server řekne, no jasný, tady ti posílám můj certifikát, respektive jeho veřejnou část. Jo. Ten zákazník, pardon, ten návštěvník nějakým způsobem si to ověří. Jo. To znamená, on si ověří, že tomu certifikátu věří, že ho vydala nějaká certifikační autorita, který on věří, k tomu se dostaneme ještě trochu později. A zkontroluje si, jestli náhodou ten certifikát nebyl nějakým způsobem zneplatněný, zkontroluje si, jestli je furt platný, jestli tam datum platnosti sedí. A pokud jako uzná, že jo, tak potom na své straně si vygeneruje nějaký klíč, který celý zašifruje, použije k tomu ten certifikát, který dostal od serveru, no a už nějakým způsobem pošle požadavek. Jo? Ten server si tohle to rozbalí, protože má zase druhou část toho klíče, to znamená, on tomu rozumí, on jedinej tomu rozumí, tomu, co mu teď poslal ten uživatel, a tím pádem od téhle chvilky už se baví zabezpečeně. Jo? To znamená, je to hodně ve stručnosti, ale abyste měli představu, jak zhruba to funguje. Tak, co k tomu potřebujeme, aby tohle to celý fungovalo? Potřebujeme jednak podporu na straně serveru, potřebujeme platný certifikát od nějaký autority, který ten náš návštěvník bude věřit, a potřebujeme, aby to ten návštěvník taky podporoval. Jo, což se možná zdá samozřejmý, protože jsme v roce 2017, že jo, už hodně dlouho,
je tady to na ten protokol, ale je tady takový ale. Jde o to, já tady jsem někde zmiňoval třeba SSL-ko, jo? To už v podstatě je dneska nepoužitelný, protože je kryptograficky slabý, už prostě není možný reálně to nasadit, takže nám zbyde nám třeba jenom TLS-ko, jo? Což už v podstatě jste si vyřadili nějakou část protokolu, kterou tady dlouhá léta někdo používal a třeba některé starší systémy už třeba to TLS, která ještě to TLS vůbec neumí, jo? Takže už teď si tady trošku odřezáváme nějaký návštěvníky, kterých tam třeba nedostanou. O čem je to ještě složitější, že to není jenom o těchto dvou protokolech, ale v rámci toho tam jsou ještě nějaký šifrovací sady, jo? To znamená, nemůžeme říct, hele, budeme komunikovat pomocí protokolu TLS, ale ještě si musíme vybrat jednu z nějakých N, kde N je, já už ani nevím, kolik jich je, jich docela dost, z těch šifrovacích sad a oba dva se musí shodnout na ty samý. Jo? To znamená, aby si rozuměli, musí používat ty samý. Přičemž samozřejmě každá z nich zase může mít nějakou sílu, nějaký zranitelnosti, takže třeba není bezpečný používat všechny. Takže už jako tady vzniká taková první kolize, že tím, jak se posouvá ten vývoj, tak vy pořád chcete jako z pozice, abyste měli super bezpečný, odřezávat ty starší a starší a třeba ta druhá strana nereaguje tak rychle. Jo? To znamená, tady už vzniká první rozkol, že třeba některý stránky nebudou fungovat, aby byly 100% bezpečný, nebo ne 100%, já říkám, že 100% neexistuje, ale abyste tam měli hodně těch devítek na konci. Jo, typicky to jsou takový různý obří koncerny, teď jsme zrovna řešili s nějakou kárenskou firmou, která prostě má centrálu někde, já nevím kde, v Rakousku, tam mají prostě nějaký proxy server a on zrovna neumí to, co my bychom potřebovali, aby uměl. Jo, takže teď tam je ten problém, povolíme jim, aby jim to fungovalo, ale bylo to méně bezpečný nebo ne, to už je to otázka. Jo. To druhý je SNIčko, což je technologie, která nám pomáhá řešit situaci, kdy potřebujeme mít jeden server, jednu IP adresu a 158 certifikátů. Jo. Dřív prostě musela být kombinace jedna IP na jeden certifikát, jeden port, takže vy si v podstatě jste museli na každý certifikát mít vlastní IP adresu. Vzhledem k tomu, že dneska už tak nějak fakticky došli v podstatě, tak se to musí řešit. Tím pádem potřebujeme, aby obě strany uměly tady ten protokol. Oni ho v podstatě skoro všichni umí, pokud vynecháme Windows XP s Internet Explorerem. Jo, divili byste se, teď jsme měli klientací prodává traktory a jejich klienti prostě jako úplně nemají jako ten nejnovější hardware, takže tam byl jako problém, že nemohli prodávat ty traktory, no, protože prostě jim to nefungovalo. No. Takže i tak občas to bývá problém, který je důležitý na to trošku myslet. Tak, teď se dostáváme k těm certifikátům samotným. Ty můžeme členit podle milionu způsobů, jeden z nich je podle validace. To znamená, jakým způsobem nás, jakožto žadatelé, bude ta certifikační autorita ověřovat. Ten úplně základní je takzvaná doménová validace, kdy se jenom ověří, že my máme nějaký vztah k té doméně, pro kterou žádáme. Jo, řekněme, že já si budu chtít vydat certifikát pro seznam.cz, tak oni si budou ověřovat, jestli teda mám k tomu nějaký práva. Jo? Udělají to v podstatě x způsoby. Jeden z nich je, že si ze jistíku najdou, komu patří seznam.cz, pošlou mi tam link, ten já odkliknu. Druhé je, že třeba na ten web nahrajou nějaký speciální soubor, ve smyslu oni mi řeknou, vytvořte seznam.cz/x9y31 a tam nahrajte tenhle obsah, tím ověříme, že tam k tomu máte nějaký přístup. Třetí je do DNS, jak se přidá nějaký speciální záznam. Jo? To znamená, tohleto je nějaký základní způsob ověření. Když vám takhle říkám, zní to velmi jednoduše, to znamená, jste schopný tenhle ten certifikát vydat v řádu minut, v některém případě dokonce vteřin, dostaneme se k tomu potom dál, protože některé autority mají tohleto tak zautomatizovaný, že celý tohleto vyřeší za vás. Tak, to mám až na dalším slajdu. Jak už jsem říkal, je to velmi rychlý, je to velmi levný, to znamená, ty certifikační autority berou tohle jako ten základ, za který účtujou. Já nechci být konkrétní ceny, protože vám nechci nic prodávat, ale ve svým podstatě jsou to nižší 100 koruny ročně. Jo? Pokud vám za to účtuje někdo výrazně víc, tak to pravděpodobně není úplně super. Samozřejmě jde to udělat i zadarmo, k tomu se dostaneme potom ještě trochu dál. Nevýhody. Neověřuje si ten subjekt, to znamená, nikdo neověřuje, že pokud já jsem firma Karel SRO, takže opravdu existuju, že mám nějaký vztah třeba k té doméně a tak dále. To znamená, že potom v detaily, když se to rozklikává, ten certifikát, tak už tam není vidět nic z toho. Jo, to znamená, jenom ten certifikát jenom říká, že je to vydaný pro doménu seznam.cz, není tam nic dalšího. Jo, to se dá brát jako nevýhoda, ač z mýho pohledu to není úplně klíčový. Tak.
OVčko. Ten certifikát je v zásadě podobný, akorát s tím rozdílem, že tady už se ověřuje nějaká identita toho žadatele. Jo, takže tam už musíme dokázat, že jako skutečně existujeme, že jsme někde zapsaný třeba v nějakém rejstříku, že máme nějaký telefon, na který nám třeba někdo může zavolat, oni zavolají, jenom se ptají z toho indického call centra lámanou angličinou, že jako opravdu souhlasíme s tím vydáním a tím pádem jako usoudí teda, že nám ten certifikát vydají. Jo? Trvá to už řádově spíš dny. A výsledkem teda je technicky stejný certifikát jako v předchozím případě, akorát odlišený tím, že potom v detailech toho certifikátu už je, už jsou vlastně údaje té naší firmy, za kterou jsme žádali. Jo? K čemu to je dobrý, moc nevím, protože třeba Chrome už v té aktuální verzi schoval zobrazení detailu certifikátu někam jako do vývojářských nástrojů, to znamená, běžný klient v podstatě už jako nemá šanci si otevřít ten detail certifikátu, takže z mýho pohledu je tohle úplně jako bezcenný, takže nemá to smysl. Jo? Ten poslední, který tady ukazuje EVčko, alias zelený pruh, jak tomu rád říkám, a většinou to vydáte u vaší banky, u takovýchhle institucí, kdy opravdu se snaží vzbudit ten nejvyšší možný stupeň důvěry. Neříkám, že to tak je, ale že se ho snaží vzbudit. A tím pádem ty browsy na to reagují tímhle tím způsobem. Jo? Obarví vám nějakým způsobem zeleně ten adresní řádek. Velmi často snad s výjimkou té opery tam zobrazí i název vaší firmy, za kterou žádáte. Jak vás asi napadlo, bude to pravděpodobně nejsložitější a taky nejdražší. Jestli vás to napadlo, tak vás to napadlo správně. Jde o to, že ten validační proces je hodně podobný tomu předchozímu, to znamená, oni zkoumají, jestli ta firma, za kterou žádáte, skutečně existuje, zase volají na ten telefon z té Indie a krom toho ještě chtějí podle té certifikační autority, každá to má trochu jinak, chtějí různé věci. Někdy s váma chtějí podepsat nějakou smlouvu, někdy to chtějí třeba od notáře, někdy po vás chtějí naskenovat pás. Těch požadavků může být víc, trošku se to mírně liší, ale v zásadě má to směřovat k tomu, aby si někdo jako veselé jen tak nežádalo nějaký certifikáty, aby prostě aspoň trošku tam udělali nějakou validaci. Jo. Z čeho teda plyne, že jedno z omezení je, že teda vystavit jenom pro právnické osoby a případně nějaký organizace ve smyslu města a takovéhle věci. Jo, nemůžete o to požádat vy jako fyzická osoba. Tak, nevýhoda cena. V podstatě celý to je drahý, protože i ty Indové potřebují něco jíst, takže musí zaplatit tu validaci ruční a ta cena u nás se pohybuje od 3000 korun výš zhruba bez daně. Jo, většinou to bývá u těch lepších certifikačních autorit, když v vozovkách lepších, klidně i k 6-10 tisícům. Jo? A jsou to ceny za rok. Ty certifikáty, tyhle mají omezení, že jdou vydat jenom na 2 roky. Přičemž vzhledem k tomu papírování je většinou dobrý to udělat rovno na ty 2 roky, protože je to děsný poprus a dělat každý rok teda nevím. No. Tak, ta výhoda, vypadáte prostě líp. Jo? To je asi ten základní důvod, proč to dělat. Prostě ten uživatel na první pohled vidí, hele, mám tam zelený proužek, asi to něco znamená, i když ono jsou zase nějaký průzkumy, které říkají, že uživatelé si toho občas nevšimnou a tak dále a tak dále. Je to trošku sporný, to znamená, je to spíš na zvážení. Na druhou stranu, pokud máte prostě nějaký hezký e-shop, zase 3000 a trochu papírování ročně, jako to už taky moc není, že jo. Takže možná stojí za to o tom uvažovat. Tady v Digicertu dělali nějaký průzkum, už je to teda trošku starý, ale v zásadě z toho vyplynulo, že myslím, že to bylo tak, že ty uživatelé trošku poučili, co to je, aby to nebyly úplně lidi s novou znalostí, ale v podstatě z toho vyplynulo, že 100% těch testovaných by dalo přednost firmě, která tenhle ten certifikát má, před nějakou jinou. Naopak, pokud třeba jste ten certifikát někdy měli a najednou už ho nemáte, to znamená, máte obyčejný certifikát, už by trošku zpozornili a řekli, hele, něco se možná děje, nebo třeba nekoukám tam, kam bych měl koukat, jo, že třeba to někdo podvrh a tak dále. To je zase jenom výtažek z té studie, když tak si to někde otevřete, já myslím, že organizátoři to pak někde vystaví, tady tu prezentaci. Jo, takže ono, těch názorů na to je spousta, jestli to opravdu stojí za to nebo ne. Zase někteří říkají, že pokud máte stránku přátelé rybiček.cz a vaše firma se jmenuje prostě Kamzík SRO a teď tam vedle toho máte ten Kamzík SRO, že jo, v tom adresním řádku, že to vypadá blbě, že to lidi mate, jo, že prostě není třeba stejný název firmy a webovky, slyšel jsem tenhle argument, takže
asi říkám, záleží hodně na zvážení, jestli jako fakt do toho jít nebo ne. Tak, jo, tady bych se nějak dostal k tomu, co si vlastně vybrat. Já už jsem víceméně o tom hodně mluvil, už při těch jednotlivých typech. Ono, ty certifikáty, to je asi důležitý zmínit, technicky to má stejnou úroveň šifrování, respektive ono to úplně nezávisí na tom certifikátu, ale prostě na tom, jak nastavíte ten server, jaký tam jsou protokoly, šifrovací sady a tak dále. Ty certifikáty technicky už dneska jsou úplně stejný. Co je akorát zajímavé na tom EVčku, tak oni v podstatě z Tavrusového standardu vyžadujou, aby ta certifikační autorita dělala OSCP, což v podstatě je to, že vy když navštívíte stránku, která ten certifikát má, tak ten prohlížeč by si měl online ověřit u té certifikační autority, že ten certifikát je furt platný. To znamená, že nedošlo k nějakému zneplatnění toho certifikátu. Jo, no, zneplatnit je samozřejmě libovolný certifikát, i ten klasický, ale tam už je jenom o to, že se to pak publikuje do nějakého veřejného seznamu, ty prohlížeče to nějakým způsobem periodicky stahují, ověřují a není to úplně online. Tady ten certifikát by se měl ověřovat online. Jo, to je ten levej obrázek. Ono to je trošku obejít, pokud chcete třeba snížit zátěž toho serveru, tak vy v pozici toho správce serveru můžete udělat to, že ten požadavek na tu validaci uděláte jakoby za něj a pošlete už mu to rovnou s tou odpovědí. Jo? Takže v podstatě ušetříte tomu klientovi jeden dotaz. Funguje to technicky jako dobře, on je to podepsaný klíčem té autority, to znamená, nemůžete to podvrhnout. Jo? To by nedávalo pak smysl, ale ve své podstatě tohle to je taky, řekněme, ta techničtější výhoda toho EVčka, že opravdu ten certifikát, vy byste měli mít jako návštěvník jistotu, že je skutečně aktuálně v tuhle chvíli platný, nebo s nějakým velmi malým zpožděním. Tak, jaký teda chci, pokud máte nějakou libovolně malou, rozumnou webovou stránku, chcete prostě zabezpečit ten přenos z nějakých důvodů a nepotřebujete prostě dělat záhadný bankovní transakce nebo něco takového, měl by vám stačit ten úplně základní, jo, za pár 100 korun nebo zdarma. Pokud opravdu chcete se odlišit, potřebujete hodně budovat důvěru klientů nebo máte opravdu jako nějaký hodně velký strach o to, aby vám někdo tam nevlez s tím certifikátem a potřebujete to OSCPčko, tak ten certifikát s rozšířenou validací. Jo? Za malé ta praxe jsem nepřišel na důvod, proč si koupit ten OVčkový certifikát. Prostě jsem na to nepřišel. Takže to pokud... A když teda, jako pravda, jeden klient opravdu jako chtěl tenhle certifikát, protože zjistil, že potřebuje mít od té konkrétní autority, protože ta jediná dávala takovou ikonku se zámečkem, jako že si to může dávat na tu stránku, jo? Což je teda zabezpečení jako poměrně vtipný, že ikonku se zámečkem si tam můžete dát i tak. Ale prostě chtěl to, protože tahle jediná autorita to dávala, jo, přesně v tom grafickém provedení, co on si představoval. Takže pak jsme kupovali ten OVčkový certifikát, jo, ale jinak asi ne. Tak, teď jde o to, co chcete zabezpečit. Pokud chcete zabezpečit jednu doménu, to znamená www.seznam.cz, stačí vám úplně ten základní certifikát, ten je taky zároveň vždycky nejlevnější u těch autorit. Pokud potřebujete těch subdomén nebo domén zabezpečit víc a chcete to mít prostě v rámci jednoho certifikátu, abyste si trošku usnadnili ten proces vydávání, validace a tak dále, jsou na to produkty, kde je možno tohleto sloučit. A pokud dopředu nevíte třeba, kolik máte subdomén nebo jich máte fakt hodně a nechce se vám to někde naklikávat, jdou koupit hvězdičkový certifikáty. Jo? Samozřejmě, jak jste asi pochopili, ta cena jde od zhora dolů. Jo? To znamená, prostě pokud máte hvězdičkové, je většinou nejdražší, 2 až 3 tisíce ročně, tam to někdo zhruba začíná. Tak, nejdu moc rychle, ještě nikdo neutek, tak možná dobrý. Teď je taková, já se podívám, jak jsme na tom, jestli mám třeba zpomalit, ne, nebudu zpomalovat. Tak, koho si vybrat? Jo? Já jsem tady z jedné nejmenované stránky ukrad seznam certifikační autory, co nabízí. Ono je jich docela dost. Jo? Obecně, když si třeba otevřete seznam ve vašem prohlížeči nebo operačním systému, tak jich tam najdete možná 3x, 4x tolik. Tohle to jsou asi takový nejznámější, od kterých to jde koupit. Ve své podstatě, já si trošku myslím, že
Je to jedno, to je takový poměrně asi hodně odvážný názor, ale zase, technicky dostanete od všech úplně to samý. Jo? Ty produkty se samozřejmě liší, liší se cenou, liší se tím, že tam máte někde ikonku se zámečkem, ale technicky opravdu dostáváte stejný produkt. Takže je to spíš pro vás otázka nějaký důvěry. Jo? To znamená, jak vy věříte té certifikační autoritě, jaký má jméno, jak to může vypadat do budoucna. Aby se vám nestalo něco jako tady u Symantecu, což je zpráva, která se už táhne delší dobu, ale vlastně teď v březnu Google už přijal takový krok, protože se na ně naštval. On totiž přišel na to, že Symantec vydával nějaký testovací certifikáty z nějakých úplně mě neznámých důvodů, třeba pro google.com, jo, což je trošku sprudilo. A přišli na to, že oni tímhletím způsobem vydali 30 000 špatných certifikátů, který vůbec neměli vydat. Což je samozřejmě jako obří průšvih, abych to řekl slušně, protože to v podstatě nabourává celý ten strom důvěry, který se nějakým způsobem buduje tím, že vlastně Symantec je obří firma, která je důvěryhodná na prostý většině operačních systémů a prohlížečů. Takže tímhle, že oni udělali takové jako obří bezpečnostní průšvih, tak si to trochu zavařili. No a Google, jakož má vlastní prohlížeč, tak se rozhodl, že jim to trošku znepříjemní, takže on v podstatě má v plánu, nevím, jestli už to teda je nebo není, že všechny certifikáty od nich, co mají EVčko, tak jim to v podstatě zaříznou, to znamená, už to nebude zobrazovat ten zelený proužek a postupně on jim jako v podstatě zneplatní podle nějakého časového harmonogramu všechny certifikáty do určitého data, co vydali. Jo, to znamená, to je samozřejmě obří průšvih pro všechny ty, kteří ten certifikát mají, že to musí řešit, musí si ho nechat převydat, možná si ho nechají převydat od někoho jiného. Jo, takže tohle je asi jenom takový aktuální případ. Ono občas se něco taky vyskytne. Komodo mělo hodně před pár lety, možná 2010, nevím úplně přesně, taky nějaký údobný průšvih, tím se to povedlo asi u toho trochu líp, ale každopádně asi se to jako, asi nejde říct, že nějaká je strašně super. Jo? Takže říkám, je to spíš taková jako věc důvěry, nebo tak já to vnímám. No, jedna z nejlevnějších je teda Komodo, abyste jako hledali hodně cenu. Tak, ještě tady nezaznělo, poměrně zajímavá iniciativa je Let's Encrypt, což je organizace nezisková, kterou sponzorují v podstatě všichni, nebo ne všichni, hodně velkých hráčů na internetu, Facebook, myslím, že Cisco jim dává peníze a tak dále. A oni udělali projekt, který umožňuje vám, jakožto správcům, získat ten certifikát úplně zadarmo. Jo? Nejsou první, jo? Třeba ten Start SSL tohle dělá už hrozně dlouhý let, to jsou nějaký Izraelci, myslím, a tam jste si mohli ten certifikát udělat zadarmo už fakt strašně dlouho. Jo? Nejsou to náhodou ty, kterým už bylo dobře zablokované právě Google Start SSL? Jak to tam združovali? No, ty měli asi taky takový jako problém. Ono, Let's Encrypt měl taky takovýhle problém. Jo? Oni taky vydali certifikát pro Google. Teď nějaká hrozně exotická top level doména. Jo? Myslím, že taky měli něco takové ceny taky měli. Jo? Že oni úplně neměli, teď už to asi vychytávají líp, neměli úplně dobře udělaný ten validační algoritmus, jo? Kdy prostě vydávali to trošku střemhlav. Což je ještě teda zajímavý, pokud třeba žádáte o nějaký certifikát, tak oni samozřejmě automaticky ověřují, jestli tam třeba nemáte nějakou kulišárnu v tom názvu. Já máme klienta, co má v názvu domény Apple, no a už jako tam byl problém, jo? Vlastně vyhodili to z té validace a muselo se to celý ručně překontrolovávat a jakože tam fakt neděláte nějaký podvod na klienty Apple. Jo? Takže i tohleto je součást třeba toho validačního procesu, i toho automatizovaného. Jo? To znamená, to třeba byl průšvih tady u toho Let's Encryptu, který to neměl úplně vychytaný a vydali prostě certifikát pro Google.něco. Tak stane se, no, ale lepší než to vydat pro Google.com, jako Symantec. No, to. Tak, co je na tom Let's Encryptu ale strašně zajímavý, čímž neříkám, že to nemá ještě někdo jiný, mají to už ty komerční certifikační autority, je, že je to úplně automatizovaný. Jo, že vy si na ten server v podstatě nainstalujete jeden z, teď nevím, kolik jich je, ono každý den podle mě přibere jeden, nějaký program, který vám zajistí vydání toho certifikátu, včetně toho ověření. To znamená, on automaticky vám třeba nahraje na ten web nějaký ten soubor, kterým se to ověří, nebo nějakým jiným způsobem, ono to umí taky validaci přes DNS a takovýhle blbosti. Jo, takže tímhle tím způsobem vy v podstatě jste schopni to udělat úplně automatizovaně, jo? Což má obří výhodu, že se o to nemusíte starat.
A taky to, že když to obnovujete, tak on to udělá za vás. To znamená, vy máte pořád platný certifikát, aniž byste se o to museli starat. Což v případě toho Let's Encryptu je poměrně zásadní, protože oni mají platnost omezenou na 90 dní. Ty obyčejní autority to mají na rok, na dva, na tři, bývalo 5 let, to už taky zatrhli. A oni prostě sází na to, nebo oni chtějí, to je ten důvod, proč je to 90 dní kromě jiného, oni prostě chtějí, aby to bylo celý automatizovaný, aby prostě to nevyužíval někdo, kdo to musí někde ručně patlat. Což je nevýhoda, protože ne třeba všechny systémy se s tím budou kamarádit, jo, různý třeba, pokud máte nějaký switche nebo nějaký takovýhle zařízení, který potřebuje certifikát, nějaký management rozhraní a jenom prostě to někde musíte ručně naklikat, nahrát, tak tohle je nepoužitelný, protože nechcete to dělat každý 3 měsíce. Jo, takže tam ještě pořád má třeba smysl žádat o nějaký takový klasický komerční certifikát. Jinak v podstatě a je to poměrně super řešení. Co neumí? Neumí hvězdičkový certifikát, to znamená, nemůžete udělat certifikát hvězdička.vaše doména. Na druhou stranu můžete si do jednoho certifikátu nacpat až třeba 100 různých adres. Jo? Takže pokud máte fakt hodně domén, je možnost to mít všechno v jednom certifikátu, přičemž nejste ani omezený počtem těch certifikátů. Jo? Můžete jich mít, kolik chcete. Oni mají nějaké limity, ale ve smyslu počet požadavků za den, jo? Abyste prostě nevydávali spoustu kravin, počet certifikátů z jedné domény. Jo? To taky mají. A co jsem teda narazil já, protože jsem si s tím jako hrál a to mi jako pak jako utli, takže jsem z toho byl trochu smutný. Ale ve své podstatě z mýho pohledu je to naprosto super použitelný a je to zadarmo. Jo? Tak, teď jenom technicky už asi hodně stručně, jak na to? Nebo jak se to vlastně dělá, abyste aspoň měli představu o tom procesu? Na tom serveru, který vy máte, nebo který máš váš webhoster, nebo někdo jiný, se vygeneruje privátní klíč. To je taková ta soukromá věc, která tam zůstane navždy, ideálně, samozřejmě. Pokud ne, tak je to blbý. A následně pomocí tohohle privátního klíče, teda následně vygenerujete žádost o ten certifikát, kde už teda uvedete, pro jakou doménu ho chcete vydat. A další věci, třeba tam můžete napsat ty vaše firemní údaje, které se pak používají při té rozšířené validaci. A tahle ta žádost se podepíše tím vaším privátním klíčem. Vyleze z toho soubor, dáte ho té certifikační autoritě, kterou vy si vyberete a ona na základě zase nějakých jejich procedur vnitřních a řekněme validace té domény nebo toho subjektu vám následně vydá certifikát, respektive jeho veřejnou část. Jo? Vy tohle to dáte dohromady, to znamená máte ten váš server, máte tam privátní klíč, který tam zůstal a dostanete od té certifikační autority veřejnou část. To všechno tam nainstalujete, jestli to můžu takhle nazvat a máte vlastně funkční certifikát, jo? Za který můžete potom dát dělat radost vašim návštěvníkům. Tak, pokud jste to všechno dobře nastavili, tak vám to funguje. Co je dobrý udělat? Ověřit si to, že to funguje. To samozřejmě děláte, že si otevřete tu vaši stránku, že jo, v prohlížeči. No jo, ale jak už jsem zmínil, není to úplně technicky jednoznačný, takže použijete krásný nástroj. Tenhle z nich je ten úplně nejpropracovanější a zadáte si tam vaši stránku. On to otevře, ověří, trvá to třeba poměrně dlouho, jo? Už to je třeba 2-3 minuty, než to celé všechno prokliká, ale co vám ověří? Ověří vám úplně všechno. Ověří vám, jestli ten web se zobrazuje dobře ve 20-30 různých prohlížečích, různých kombinacích. Prostě ověří vám to, jak to funguje na Androidu verze 2.0. No kdo z vás to má, jo? Android 2.0, jestli někdo tak hovit, to jo, teda trochu ještě. Ale prostě ověří vám všechno tohle a máte za 3 minuty kompletní report, jak jste na tom, jestli tam nemáte někde nějakou zásadní botu v konfiguraci, což vzhledem ke všem různým věcem, co tam jde udělat, samozřejmě budete mít, jo, no, určitě na poprvý. Co je super, pokud se rádi měříte věci, máte tam rating, jo, takže vyleze vám, jestli máte A+, to je nejvyšší, a někam až do F-ka, kde vám to, kde vlastně to znamená, že už jste jako podělali nějaký zásadní věc a nemáte tam něco, co je strašně nebezpečný, jo, takže máte tam něco, co je strašně nebezpečný. Takže tady si můžete jednoduše ověřit, jak je na tom ten váš web, porovnat se s ostatníma, když se podíváte na velký portály ve smyslu, třeba myslím Slevomat se s tím hodně chlubil svýho času, že měli jako to A+, tak můžete se podívat, tak třeba na tom vaše banka, jo, jestli jako taky jako je na tom dobře, jestli třeba ty peníze tam jako byste měli mít. Tak, to už je asi poslední slide, co tady mám, to mi zase dodali kluci z Sunstudia. Když už teda to překlopíte na ten HTTPS,
tak co dál, jo? Samozřejmě je podstatný podívat se, no, až úplně to první, když máte někde natvrdo odkaz, to znamená někde si tam vkládáte obrázek do toho webu, některý redakční systémy nebo někteří webmastři jsou bohužel tak hloupí, že to tam dávají absolutně, to znamená je tam vidět celá ta adresa, znamená HTTP dvojtečka, teď ta adresa toho webu, no to je blbý, to se vám nenačte, jo? Protože z bezpečnostních důvodů ty prohlížeče ignorujou všechny zdroje, které jsou nezabezpečené na té stránce. Takže vy potřebujete, aby ty zdroje se načítaly taky zabezpečeně, takže buď to opravit, nebo ideálně odmazat z toho tu doménu. Tak, potom, pokud máte odkazy na ten web někde dál, což může být třeba nějaký PPC kampaně, můžou to být nějaký ty porovnávače, pokud máte e-shop, jo, takže i tam je potřeba tyhle ty odkazy aktualizovat, ať už se to týká toho feedu, kterým tam cpete ty data, nebo už konkrétních odkazů na produkty a tak dále. Jo, to na všechno tohle, na to je třeba myslet, nebo třeba sitemapu, jo, pokud máte prostě mapu webu někde tu automatizovanou, zase je potřeba už tam aktualizovat ty odkazy. Tak, jo, když máte někde na web nějaký pěkný zpětný odkazy, to znamená ten prostě fakt odkaz třeba z homepage seznamu, že jo, třeba, tak tam byste jim měli napsat, ať vám to taky zaktualizujou, ať tam prostě máte tu novou hezkou zabezpečenou adresu. Jo? Takže i po tom, co to úspěšně nasadíte, zjistíte, že máte to všechno technicky vyladěný, je potřeba se ještě podívat na to, na takový ty detaily, které prostě můžou pak nakonec třeba rozhodnout o tom, že vám třeba někde poklesne návštěvnost nebo něco takového, nebo se propadnete ve vyhledávačích. Tak, z mé strany to všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. A pokud jsem vás ještě neotrávil a máte dotazy, tak se můžete ptát. Jak se řeší, jako když mi ten certifikát, nebo když já mám třeba podezření, že mi ten certifikát někdo vyfouk, teda vyjde tomu z toho serveru. A jestli je možný jako to nějak poznat? Myslíte ten privátní klíč? No, ten privátní. No, nepoznáte to. No. No, poznáte to až pozdě, možná. No, až když se to dojde data. No, vy ten, jako ve chvíli, to zjistíte, nebo máte podezření, že vám ten certifikát nějakým způsobem mohl zmizet, což mimochodem teda byly různý takový ty zranitelnosti, že jo, ten heartbleed a takovýhle kraviny, tak v podstatě tam už jste automaticky měl předpokládat, že ten certifikát je nějakým způsobem zneužitej a požádat certifikační autoritu o to, aby ho zneplatnila, což se ukázalo, že některý jsou tak šikovní, že si za to nechali zaplatit, jo, za to zneplatnění certifikátu. Takže, ale většina z nich to dělá zadarmo, jo, aspoň těch slušných. Takže musíte ho nechat zneplatnit a nechat se vystavit novej. Jo, to je ten postup obecně, když máte pocit, že vám to někdo nějakým způsobem zkompromitoval, musí si to prostě, to je podstatný, jo, ale nechat to zneplatnit. Když si jenom uděláte novej, tak ten původní furt platí do konce té platnosti, která je tam vyznačená. Jo, takže, ale jako nemůžu vám říct, že to nějak poznáte. Jo, to je jako otázka, jako když vám někdo hackne server, jak to poznáte. Když je šikovnej, tak ne, no. Nebo když jste méně šikovnej vy, no. Tak to je. Máte jako zkušenost s tím HTTP Strict Transport Security nebo ten HTTP Public Key? Jo. Ono zrovna, jak jsem tady ukazoval ten SSL-kový test, jak jsme měli A+, tak abyste dostali to plusko, tak je nutný to mít zapnutý. Jo. Ten Strict Transport Security. Jo, bez toho vám to nedají. Pro ty ostatní, kdo neví, co to je, tak je to v podstatě příznak, který vy si nastavíte u toho webu, nebo jak to říct, prošle se to prostě v hlavičce toho webu a vy říkáte tomu prohlížeči, nikdy nevěř tomu, pokud by si šel na tuhle doménu bez zaplýho HTTPS. Jo, prostě já jsem ten server a já ti říkám, že vždycky to bude přístupný jenom přes HTTPS. Pardon, teď jsem tady zamotal. Jo, což směřuje k tomu, že vy prostě nechcete, vy tím vysíláte signál, že nikdy tomu klientovi nechcete posílat nic nezabezpečeně. A pokud náhodou by jako měl tendenci třeba někde kliknout na odkaz, který je nezabezpečený, tak to může být podvrh. Jo? To je v podstatě to, co říká tohle. U těch velkých domén je třeba možnost se zaregistrovat do nějakého seznamu, který se distribuje těm prohlížečům, kde už je řečeno, že přímo tomu prohlížeči někdy od začátku, že už na ten web nemusí ani jednou přijít a už rovnou ví, že třeba Google.com nemůže být nikdy nezabezpečený. Jo, vždycky tam musí být to esko na konci. Jo, to je takový veřejný seznam, kam se jde, nevím, do jaký míry se tam jde registrovat, jo, jestli to je jenom pro nějaký velký hráče, nebo můžete i vy.
Můžete taky, jo? Nevím, to se přiznám, to jsem úplně neřešil, tuhle registraci. To se distribuje pár měsíců, někdy týdnů, ale kdokoliv se může do mého registrovat. Jo, takže to je dobrá zpráva. Musíte větší, když půl roku, takže Lefterenka to nejde, ale Jo. Jo, takže to je super zpráva, pokud prostě máte ten web a víte, že nikdy jindy už ho přes HTTP nebudete potřebovat zpřístupnit, což nebudete. Registrace se určitě vyplatí, a jinak můžete nastavit v podstatě hlavičku, která má nějakou platnost, takže dáte tam hlavičku třeba rok, jo, že to prostě platí. Tak. To omezení, no, jestli tam řeknu ten svůj public key, jako na tvrdo, nebo nějakou konkrétní certifikační autoritu, která tam myslí, co si o tom myslíte, tak jste jinak, nebo máte s nima zkušenosti? Přiznám se, s tím úplně zkušenost nemám, jo, neřešil jsem to nikdy, takže to se omlouvám, k tomu vám moc informací nedám. Ovlivní, jo. Jednak je tam problém v tom, že obě dvě strany, samozřejmě jako server to musí zašifrovat, klient to musí rozšifrovat, to znamená nějaký výpočetní výkon to stojí, což se ovlivňuje jednak na tom, že trošku to spotřebuje procesoru, třeba toho streamování videa, ačkoliv dneska už to není tak znatelný. A druhá, je tam trošku problém v tom, že i to načítání stránky se tímhletím způsobem trošku zpomalí. Jo? Ve chvíli, kdy se musí inicializovat to zabezpečení spojení, jak jsme si ukazovali, prostě výměna klíčů, inicializace toho tunelu, tak nějaký ty milisekundy navíc to tam přidá. Jo? Což je trošku blbý, jo? To si řekněme na rovinu, prostě ta HTTP stránka bez zabezpečení bude prostě trošku rychlejší. Ale pokud zároveň třeba na tu stránku už to postavíte na tom protokolu HTTP 2, tak zase ten rozdíl trošku smáznete. Jo? Znamená, tam už jsou zase jiné optimalizační techniky, kterým tohleto v podstatě zase vyřešíte a nechci říct, že budete na stejno. Já teď dělám ten odkaz, jo? Ale nepamatuji si z hlavy, jak to je, ale je nějaký měření, který ukazuje, že pokud tu stránku samou načtete přes HTTPS, je tam zaplý HTTP 2, tak je dokonce rychlejší než prostě klasická nezabezpečená verze. Jo? Asi hodně záleží na tom, jak si s tím potom pohrajete, vyladíte, ale dá se říct ano, že je tam určitý výkonnostní propad. Neumím říct, nemám procenta, jo? Ale nemělo by to být nic zásadního. Jo? Ve smyslu, s tím pro dnešní prostě počítače mají kapacitu na to, aby to bez problémů dali. Není to fakt nic velkého. Nevím, jestli třeba někdo má tady nějaký konkrétnější čísla. Spíš si myslím, že trošku problematičtější je to v té odezvě toho webu, že tam se to spíš protáhne celou tady tou jakoby částí, kdy se snaží nějak domluvit na tom zabezpečeném protokolu. Já bych asi doplnil, že možná potíž je v tom úplně prvním navázání spojení, protože vlastně se musí vyměnit ty klíče, ale veškerý další komunikace už pak vyjde na stejno. Co se týká nějakého šifrování, stejně dneska už spousta těch věcí je řešená hardwareově přímo na úrovni procesoru, takže samotné šifrování ten výkon nějak moc nezvýší, ukazuje se nějaký 2% v posledních číslech na současných technologiích. A pak ohledně HTTP 2, tak tam vlastně už veškeré obrázky, veškeré styly, veškeré další jako ty věci, co se načítají, tak už můžou být jako v tom jednom cloudu, takže to spojení pak dokáže být už na tom rychlejší, na tom šifrování. Takže v podstatě je ta první výměna klíčů, kde jsou asymetrický šifrovací. Přesně tak, takže to je těžší, ale jakmile už se jednou domluví, tak pak už to, je to naopak skoro rychlejší a nebude to zanedbatelný. Jo, děkuji moc, to je opět super doplnění. Jo, ono, na tom konkrétním streamu je samozřejmě ten začátek nejpodstatnější problém, že pokud kliknete za vteřinu, tak se to celé dělá znova. Jo, takže vám to samozřejmě ovlivní i potom každý další klik. No, oni mají nějakou sešnu, ale minut třeba a potom. Já myslím, že tolik nemá. Nastavení sadu si řeknete standardně 30 minut. To je tak sešna, která sedí vlastně a člověk po tu dobu má vidět jiný klíče a má se dá navázat dál. To si teda zjistím, nejsem si jistý, jestli je fakt 30 minut, jo, ale to SSL sešna, což je nastavení. Dobře. Tak vidíte, Barcamp je super, takže co se já taky něco rozvím, mám radost. Dobrý, děkuju. Já se tady ještě zeptám, jak se měl to šifrování, bych potřeboval NSA, měl fakt velký cluster, dá se nějaký čas, je tam nějaký timeout, sešna, já nevím. Tak jako
To je vždycky otázka, jo. Nikdy nevíte, kde vám to prolomí. To se pořád vyvíjí, jo. Máte v podstatě algoritmy, které dneska už jsou prolomitelné. Více mám bez problému, tady kolegové by mi určitě možná doplnili jaký, protože já si strašně blbě pamatuju. Ty už jsou více mám prolomitelné, takže ty už nepoužíváte. Ty dnešní současný tvrdí se, že to není prolomitelné, rozhodně ne v reálném čase. Ale jako jak dlouho to vydrží, to je spíš otázka. Není otázka, jestli je to prolomitelný nebo ne, to je asi obecná odpověď, ale kdy to bude prolomitelný. Jo, to znamená, ten výpočetní výkon pořád stoupá a to, co vy nejste dneska schopen v podstatě prolomit, tak třeba za 10, za 20, za 50 let bude hračka. Jo, takže spíš asi podstatný držet krok s dobou a nějakým způsobem to pořád aktualizovat a používat prostě to nejnovější, co prostě teď ještě prolomitelný není. No, tak dobrý ten website, jak jste ukázal ten testovací, řekne prostě, jaký ty šifry jsou tam použitý. Jo, taky vám teda asi nikdo neřekne, že to zrovna vás, že ten zrovna váš algoritmus prolomil, jo? Že si možná bude chtít užít trochu zábavy nejdřív. Ale víte, že se existují nějaké cílení útoky? Tak já myslím, že to zkouší. Jo? Spíš to, co se používá teď aktuálně, si myslím, že jako není výpočetně prolomitelný. Jo? Pokud tam není vyloženě nějaká zranitelnost, tak jako hrubou silou to prostě neprolomíte se současnými prostředkama. A klidně mi opravte, jestli někdo má nějaký info. Tak, timeout, vypršel. Takže já vám děkuji za pozornost. Pokud chcete pokračovat v diskuzi, klidně můžeme někde venku v atriu nebo v nějakých jiných prostorách.